strávil škrábu mrkví. Jsem busy a však můj kolega má čas, tím přitom natáčí. Jinak mu tu mrkvu. Kurva, toto natoč. Mord, grand mord. Kdo si zmordoval můj hrnek? Je vidět, že tady je spoustu práce, spoustu věcí na odnášení, ale já na to co? On na to jebe. Já mám co dělat, vidíte, no. Vyšou mrkví. Já jdu obejít kuchyň, co tady je za zmrdy. Tam je hned první, tam. Okay. Tady je první. To je náš zákuska. Právě tady dělá nějaký zákusky. Můžeš říct něco světu, budeš možná slavný za 5 let. Jo, budu. Jinak přátelé, to je původem Maďar, ale žije na Slovensku. On to nedávají hore na internet. Tvoji práci umí, dobře. Co tady to, co ty? No? To je Piotr? Kurva? Tady? A to filmuješ, co robíš zdjęcia? Já vás nahrávám, ty vole. A nagráváš? Jak nagráváš? Zbudujeme všetky do piče. A tady největší půzna. A jdeme se podívat do Mestromu a tam sedí ty největší půzderanci. Tam bude černá, ale právě není. A tady nikdo není, překvapivě.